Ahoj, já jsem Maki a vítám vás se další Roblox s Vandou. Čus. A dneska tady budeme utíkat z vězení z mimozemské základny. Jo. Měli jsme tady na začátku jenom představení, nebo nám jenom říkal, že nás vypustí, máme krásný oblek. Musím říct, že mě se to celkem líbí. Jako mně přijde spíše, kdyby jsme byli nějaký pokusný morčata teda. Trošku, ale musím říct, Vando, třeba stůj. No. Mně se líbí tvoje boty. Jaký máš zakulacený? Nemáš ty máš hezky zakulacený a já mám hranatý, tak to kulatý se mi líbí víc. Jinak opět mám vidět prostě svoji košili. Ano, hlavně, že ti zůstala, že jo? Ano, hlavně, že mi zůstaly, jinak to strašně zajímavý to vypadá. Jinak vůbec nevíme, co nás čeká, ale už teďka je divný, že tady strašně moc překážek. A já jsem se teď koukal, jestli náhodou tady náhodou nějaký zvuk, ale v pozadí žádný zvuk není. To je jak kdyby to bylo úplný ticho tady. No to úplně ticho, to teprve asi A už zvuk. A jo. Jo, počkej, ten zvuk jakoby jak se to točí, ne? Asi jo, jdem tudy. Ventilačka. Ventilačkou, ale takovou hezkou ventilačkou, co mám prosím tě tady. A to, každý asi na svou stranu, no to asi je ve finále po jednu. Asi jo, jinak ty jo, nevím co je tohleto, ale vypadá to fakt divně. A po žebříku nahoru. Jo, okej, tak Maki hledej. Proč tady něco běhá, že mě to nahání? Fuj, pojď se hledu. Počkej, ono toho je hodně. Je! Takže tady máme krásný alieny. Alias Vetřelce. Nějaký. Viděla jsi ten jumpscare fulzovka. Jo, bylo to hnusný, ale můžeš mi říct, počkej, tak nejdu doprava, jdu doleva. Okej, jdem tudy. Ale já jsem myslel, že mají tady budou všude, jo, jo vidíš to? Jo, ale jak to, fuj, to je hnusný, jak to máš utíct? Nevím, každý má svoje, no. Ježiš. Myslím si, že tohle bude to asi. Přesně tam tudy, kudy jsi chtěla jít doleva, tak tam je konec. Okej, teďka jsem chtěla říct, že tady budeme asi hodně dlouho, než to najdem, protože očividně tady fakt jako hodně umí, ráme, je blbý, že vlastně vás to dvakrát hitne a jste dead, jo. No, o tak, já bych se tomu třeba Maki ani nedivil, protože ve finále, když tě něco kousne takhle, tak jako. Což asi očividně většinou jako jde, protože tě to nekousne, ale tě to rovnou třeba roztrhá, že jo. Jo, rozcupuje tě to. Rozcupuje. Imaginárium. Já, my nemusíme běhat. Hejte, Ježíš Maria. Ještě taky divný. Je, on se to točí, počkej. No jasný, nesmí spadnout. I s náma, já jsem myslel, že my se netočíme, no tak jo, točí se to i s náma. Až jsi spadla dolů? Trošku. Já teď taky na konci. Pěkně na prd. Ale tohoto je fakt hustý, toto se mi fakt líbí. Zní to opravdu jako, nebo prostě nějak mimozemsky, abych řekla, ten zvuk mi připomíná z nějakého filmu, ale říkat ten film nebudu, protože i, jak to říct, no je 18+. Takže to, ale hustý. Já třeba ani nevím, jaký máš na mysle, dobře. Ty jsi v životě neviděl. Okej, počkej, dobrý, dobrý, ještě, dobrý, a super. Již má, co je tohle? Tohle věřím tomu, že mi to nepůjde. Jo, že se, když to je zelený, tak přesto můžeš, a když je to červený, tak ne. To je hustý. Můžeš přesto vždycky. Fakt? A já myslím, že právě, že nemůžeš. Jo, krásně to mění. Aha. Jo a jo, fakt, že já myslím, že právě, když to červený, takže přesto prostě nesmíš. Chápu. Má bych to očekával, víš, že to je laser. Ne. Já, pozor. Já to musím znovu procházet. To je dobrý, nemusím. Fuj. Máš checkpoint. Myslela jsem, že to budu muset dělat znovu. Ježiš, má tady ty spajky, co to? Tam jsou nějaký spajky, Vidíš to? To jsou jak nějaký, jako fakt. Dobře, tak to budu přeskakovat. Když jsem se to. No ale ty se nesmíš řeknout toho plynu. Ne, fakt, wow. Že já právě, že kdykoliv tě vidím, tak přesněm. No ano, protože akorát začne totiž, akorát ten srač tam začne produkovat, ne? Aha, okej. Okay. Každý to máme zase asi jiný, no. Počkej, já třeba teď, až teď můžu. No, každý to má. Ty to je strašně rychlý. Já, ale já jsem se dostala na checkpoint, dobrý. A vidíš, a přesně tak mi to dělal ten poslední plyn. Já jsem to přišla hned, jak Ježíš už zase. Jo. Jak to tam začalo a bylo to tam docela prostě hned, že jo, chápeme se. Rozumím. Okej, okay. Ne, tudy nemůžem.
To ne, oni jsou tady dva! Jste nějak cípl. No, já taky. A dělá to zajímavý zvuk, když tě zabije. Jak kdyby to byl alien, no má vetřelec. Ne, ty bože, ne, já to neprojdu. Tohle no. Mi dělá opravdu problém. Je to teda těžký, mi to teda taky dělá teďko pro... No, hm. Kurňa. Choď úplně na straně, jediný, jako to je jediný, co mě napadá. Doprava nebo doleva? Vůbec nevím, jo, vůbec doprava, nevím. Jo, doprava, ne, takže doleva, mhm, skvělý. Jako... Neprojdu třeba tudy? No proč tak neprojdu? Chtěla jsem to trošku ochcet, ale byl tam konec, takže musíme doleva. Jo, doleva, ty jsi tam, už tam jsem na konci, dobrý. Wow, nechci z toho říct dřív. Jak jsem to měl vědět? To směl očekávat. Jo, jasně. Ale vlastně ta tvoje taktika, jak jsi říkala, že jako po rohu máš jít, tak to fungovalo. Teď počkej, kudy ale? Teď... Já jdu doprava. Já jdu doleva. Tady nic není. Já mám vlevo, jo, vlevo. Proč tam jsou tvoje dvě cesty, když tam prostě nic není? Oh, ale to je hustý tohleto. Tohle je hodně hustý, ale bych se s tím... nechtěla srát, já jsem chtěla říct. Já úplně přes to přejdu a... Aha, tak nic, dobře, no. Jo, takže ty tmavý jenom. No vždyť jo, já jsem ale předtím doskakovala taky na ten tmavý, myslím, ale i tak mě to zabilo. Možná si štrejchla o to nějak. Asi jo. Dobrý, Teď se budem točit. Hustý turbíny. Ta turbína nefunguje. Tamhle taky ne, to je možná i dobře. Jo. Si vem, že by si spadnul. Dobrý. Jo, pozor, tady už se točej, no. Počkej, hop, dobrý. Je. Ježišmarja, to je porod tohle, je. Dobrý, jsme tam. Tohle mi nikdy nešlo. Ok, a pak se všimní v toho vršku, tý střechy. Tak až budu na bezpečném místě. To vypadá hodně hustě. Fakt jakože hodně mi to připomíná, jako vypadá to opravdu jak nějaká mimozemská základna, vypadá to fakt pěkně. Hezky je to namodelovaný, to chci říct. Ale mimozemská základna ve stylu jenom ve filmech. No jasně, a nechci říkat, ale každá mimozemská základna musí mít svůj kanál. Svůj kanál, počkej, fakt? No tak jako, tím mám na mysli, jakože v každém obíčku je kanál, že jo? No to jo, ale jako, dobře. Nic, radši no, nic, no. Já radši dobře. Nic. Dobře, každý to zase pochopil jinak, no. Ježišmarja. Ne, ticho, já tam ještě nejsem, já jsem umřela. Aha, dobře. Tak. Jo, ono je hezký, když slyšíš. Tak nevím, ne. Ne, od tebe to fakt znělo divně. Ježišmarja. A dobře, tak už může dělat svoje překvapené výrazy. Na bílou nebo černou? Ale já nevím, tady je napsáno, že look for the pattern. Já se bojím, že to, a... že... Jo, taky to najdi správnou cestu. Jak jsi to udělala? Nevím, aha. Prostě jsem skočila. Počkej, ale černý taky... to jenom nejsou. Okej, okay. No počkej, ty jsi teďko skočila sem. Mhm. No takhle, co takhle zkusit, jestli náhodou, jo hele Maki, ono se to dá ochcávat, ty víš jak. Ale naši... ne, to je celkem svinský. No je to svinský, no ale nevím jak to teda jinak udělat. Ty jo, no. Ale mně přijde divný, že tady jako bych očekávala, že z těhle těch dvou teda nějak půjdu, a co když to jde, ne nejde. Tak tam musí být no, ještě jiná ne. Cesta. Já taky nevím kudy. Kurňa. Hele, oni přišli další dva kluci, takže by nám možná mohli pomoct. Hele. Budou za náma, ne? Hele. A dál nevíme. No, jak koukaj, je. A on vás skočili do bílýho chudáci. Ježišmarja, to neumějí okopírovat. Nevím, no, je to taky trošku zvláštní teda, no. Hele, skvěle, kam budete skákat, hoši? Ne, tam nic není. Ani ze spoda to není třeba nějak vidět, že jo. To je divný. Pablo, skákej. Pablo nechce skákat, proč to nechce skákat? Už prolejzám to, ale... Ale mně přijde... Hele, žlutá, aby žlutá, bílá. Super. Ale co dál? Jo, tahle ta. A... To už asi doskočíme, že jo? Dobrý. Jo. Oh, ok, už jsem si říkal, že tam nemůžu dojít. Ježišmá, co to je? Se nespíš dotknout tohodle, jo? Jo. O, hustý. Ok. Ježišmá, teďka tady jak kdyby vypadá, jak kdyby někdo udělal jackpot.
A jo? Trošku zní. Taky divný zvuky, no, hrozně. Má pozor, tady když vám jako začínají třeba vypadávat ty prachy z toho, že jo, teda jo. Nevím, jestli to dělá i v reálu, ale... ve filmu to také. Vážně, jsme takhle chcípli, že jsme tak si mysleli, sorry, že tam je prostě lajna a ne, že to, že tam je díra. Já jsem si právě myslel, jako, že tam je lajna, no. Já, taky, já se nevím trefit. Ten týpek to chtěl vochcat a chtěl doskočit až sem. No a chcípl. Ty vogo, zase tam je díra. Maky. V pohodě, já to přeskočím. To prostě fakt, když koukáš dopředu, tak si toho nevšimneš, že tam ta díra je. No, rozumím. Z dobrý. Toho pohledu prostě to na co čekáš? No, na tebe, voda. Aha, tak vsadím si, že třeba ještě umřu, takže zbytečné čekání. Ne, já chci čekat na tebe. Já nechci chodit sám a Pablo mě tak nezajímá. Tak proč teďka chodíš sám? Protože jsi měla keci. Okay. Dobrý. A, jsme dál. Co teďka? Jo. Ale vůbec nevím. To vypadá jak taky... To jsou ty vesmírní lodě tam, takže mi... A super, umřel jsem. Jo, to vypadá jako stíhačka. Ne jako stíhačka, jako ty rovný, ale takový ty letouny, nebo jak bych to měla říct. Chápu. No jasně, no. A můžeš mi říct, proč umírám, když se toho ani nedotknu? Nevím, ale máme tady výtah. A nevím, jestli to bude fungovat pro všechny, nebo jenom každý bude mít teda svůj. Hele, nevím, můžeš to zkusit. Tak jdeme všichni. Dobrý. Jdeme všichni, takže dobrý, že jsme čekali, protože nevím, jestli by tady byl full damage. To taky nevím, já jsem zrovna chtěl říct, že když tak bych spadl, no, ale tak asi ne, no. Ale jako asi full damage by tady nebyl. Je, super. Vážně jsme tam zase umřeli dva. Víc. Takže všichni, jo, ne, jo, musíš druhou stranou, musíš. Krom toho Eugenea. Kurňa! Eugene, myslíš Martixa? Ty Martix? Jo. Aha, já jsem si říkal, že jsem Pablo. Do prdic. Jako, to jméno mi něco říkalo. Pablo. No. Teďka už to nemá úbor služky, takže chápu, že jsi to nepoznal. No právě no. Ale ten ksicht má furt stejnej, no. Ježíš, tady to jde nahoru a dolů, ale dosti jako rychle. No právě, já jsem to taky chcípnul, no. Taky koukám, no. Jo, možná teoreticky ano. Mám to. Dobrý. Vělý. Ale jo, tady je ta stíhačka. Ne, možná jsou ty mimozemště, já jsem tam vlezl dřív, kurňa. Co teď? Nevím, Maky, ale jdu pomalu, mám to. Oni jich tady hromadu. Ježišmarja. Oni dokonce vylejzají ze stěny. Ježiši, a počkej, tamhle máme jít. Tamhle tlčítko. Jo. A já myslím, že to stejně nestíhám, protože za mnou jde hromada jich. Hromada. No, když to vidím, jsem před tebou. No tak, zapni to. Co teď? Nevím, ale umřela jsem. Já nevím, co se děje, co teď? Jo, počkej, ty to musíš zapnout víc, ono to, oni jsou ještě jakoby za tím. Na druhé straně, tam je ještě jedno tlačítko. A to je všechno, to jsou všechny. Podle, jo, ty máš právě ty dvě tlačítka. A jakmile ty dvě tlačítka uděláš, tak se ti otevře brána. Mhm. Tak, mám to, a už jdu pryč. Šmare, boj, jsou, to je takový hnusný zvuk, když to jde za tebou. Jo, ne, to, ježišmarja, za mnou jdou čtyři. Počkej, jdou i ven! Ježišmarja! Já jsem chtěl čekat! bože. Tím pádem se dostaneme do UFA, do UFA se dostaneme. Ano. A jsme na konci, stihli to všichni? Jej! Já nevím. Nevím, asi bych řekla, že jenom Eugene. Pablo, ne, to nezvládl. Jo, počkej! Já jsem venku! Nemačkej, neskákej na to prostřední. To vás jako portne zpátky? Jo, seš přímo dole, zase pod tím. Už je asi tady Pablo. Ano, Pablo je tady. Já už jsem tady zpátky. Jo, skvělý. Ok, máme tady konec. Já doufám, že se vám to líbilo. Mě moc, teda ty příšery byly fakt taky jako... ošklivý, nesympatické, jak to za váma šlo a dělalo to fakt nechutný zvuky, jako kdybyste se brodili nějakou bažinou. A doufám, že se vám to líbilo. My se vidíme další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.